tom videu uvidíte. Určitě tohle je ono. Kámo, to je pán hru. A on sám svítí už teď? Co? Já jsem něco viděl. Co to sakra bylo? Co je? Já nevím, jako bych něco viděl. Ataku! OK lidi, já vás vítám u dnešní proskoumavačky. Dneska je to náš první případ, jakožto šerifové a lovení duchu, jo, to je naše nová firma. Jsem tady společně s Atakem. Ahoj, já jsem detektiv Atak. A tady je Ghostbuster. Tady je duchovní nabouchávač ikon. Ano, zdravím, rád bouchám duchy a někdy asi duší bouchají mě, ale dneska tady máme. Dneska to tak nebude, protože dneska máme plnou výbavu, dneska jdeme poprvé do terénu, jakožto vlastně firma, celou dobu jsme dělali pod nějakou firmou jako jinačí, ale to je jedno, to se dneska nepatří. Dneska jdeme totiž proskoumat do fakt velké strašidelné vily, kterou jsme si vyhlídli a doporučili náš kontakt, který bude na místě, ano, a pojedeme tam ve 3 ráno, takže se máte na co těšit. Dejte určitě náš like, tak nás podpoříte zatím, protože nemáme. A slyšeli jste to? To jsem si jenom prdl v pohodě. Jo, dobrý. Jste připraveni? Jsem ready. Ne, nejsem. Ty jsi předtím dělal uklizečku a ty jsi předtím dělal sitera, takže já nevím, jestli budeme to. Nikdy jsem nebyl víc ready než teď. Jo. Okay, takže jsem byl méně ready. Takže tím pádem jdeme asi za naším kontaktem, musíme se zbalit do našeho auta. Smrdím. Jo. Takhle zhruba nějak vypadá naše auto, to není bohužel naše auto. Takže se zbalíme, vyrazíme, ale musíme až večer, protože že jo, ve 3 ráno to musí být, takže chápete. Aby to mělo tu duchovní energii. Tak jo, my se jdeme zbalit a jdeme za naším kontaktem. Volci, tohle je ono. Kámo, to je pán hru. A on sám svítí už teď? Je to opuštěný. To je ono. Ty brďo. Za parku. Tady stojí auto. To mají prázdný všechno. Oh my god, nechápu. Uši, co se děje, já se klepu, kámo. Tak bereme na řadě a jdeme, co? Okej, okay, jo, bereme ty věci. Asi to uši, pro tohle pracujeme, jdeme na to. Dobrý, jdeme jim rozbít pusinky duší. Uši, ty bro, uši, jdeme na to. Pojďte vybavení a jdem. Krásu, dívej na to. Ty brjo. Dívej. Creepy. Možná zapni už to, dobrý. Yes. Tak jo, borci, bereme všechno vybavení. Dobrý, hele jo, mám náhradní, mám náhradní trenky hlavně, jo, když bychom se pokadil, no tak jasně, počkej. Kýbl na blitky, když tak. Tak, počkej. Nebo dá. Dobrý. Takhle. Hele, já posledně máte všichni teda prtím, jakože něco na pusu. Ty ruchové se do vás pak vsadí, že jo, když tak yes, jako yes, bachá yes. To, bachá. Já mám toho, že jo, já mám tak, ty trenky. Beru si aj anti-ghosting brýle, tak dobrý. Hej lidi, a vzal jsem největší techniku, jo, výborně. Nejnovější techniku, Thermos Sweater 458. Je to prostě něco, co vám hnedka okamžitě detekuje ty nejhlubší síly tady na světě. Takže jsem zrovna jak to bude. To je ten model, co byl v té Fasmofobii, kámo. Yes, ano, to je ono. Tak lidi, a to je dobrá tady firma, nejnovější kameru na trhu. Okej. Okay. Která by měla mít ten nejlepší. Tak hele hoši, akorát já mám skoro vybitý mobil, takže nevím, jak dlouho budu svítit. A to dáme už. A není tady signál. Svít už teď. Není tady signál, dívejte. Není tady nic prostě. Tak jo. Počkej, dobrý. Mám to. Jdeme? Už jdeme. Hlavně se bojím. Hoši, jdeme na to. Zvládneme to. Pojď svítit pod nos, tak. Takhle? Jo. Počkej. To je ono. Hele, tak. OK. Hoši, jste ready? Dáváme to dneska? Vidění. OK. Dobrý, takže my máme tady teda s Atakem sekundární kameru. A máš tu primární, takže jdeme. Tak jo, tak jdeme. Hej, ta atmosféra je počkej, se zhruba, ha? Dobrý. Vaše pocity, orci? Zatím. Asi budu potřebovat ty trenky už použít. Já si se bojím, kámo. Všechno připravený? Je to crazy. Hele, tady to je napsaný. Jo, to je ono. Měl by to jít do flamonu. Tady to je možná hlavně chod, to je to. Ta brána by měla být zavřená, že jo? Protože tady je to opuštěný, takže by to mělo být zamčený. Oh shit, oh ne. Kamu, to není zamčený. No já? Pohodě, borci. Ježiško, to jsem byl já. Ale, když je opuštěný barák, tak to má být zamčený. Už bylo v zatáčce, borci.
ty krásu, to věřím. No kámo, počkej. Trenky byly fakt kvalitní, kámo. Počkej, já už si uprdnu, já si musím vzít ty trenky a musím to asi vytřít trošku, počkej. Jo, dobrý, dobrý. Paráda, paráda. Hej, to je obrovský. Ty krásy. Počkej, ale kde máme zlatý, jenom netrženou mapu, nic? Ahoj. Já nevím. Hej lidi, počkej, já jsem se tady ale sedět, že jo, s tím mým, kamarádem, nebo s tím vyhlacem, ale tady. No jasně. Ten nahoře třeba až? Ne, tady jsme se měli sejít. Měli ubrán. Počkat, ale on ti přece nezvedal telefon. Musel něco stalo, ano. To jsme ani neřekli, on po cestě nezvedal mobil. Takže se mu fakt něco musel stát. Sakra. Ale počkej, on o tom nevěděl všechno. Tohle vypadá jako fakt nejvíc agresivní ghost. Šil ne ve tři ráno prostě. No kámo. To bude démon, kámo. To může být démon, zatím já hodně agresivní, ale bacha už, borci, nenechám se zmást. Na démona nemáme ale tolik jako... To je jedno. Nejsme připraveni. Ale můžeme to když tak jako si nemůžeme typnout. Ale myslím si, že tady bude jako nejhorší zjistit, co se stalo s krásným průvodcem a zjistit, co tady v té vile vlastně jako je. Má tady být jeden druh, jenom jeden, který mluví na všechny, takže bude fakt hodně agresivní. Tak to jdeme zjistit. Jdeme na to. Hele, tady asi vchod nebude. Tady je naprosto všechno. Tady to vypadá, že cesta určitě nevede. Ty krásná mi to má. To byl rákosníček. To je taky dost možný. A nebo to byl Pepa Minecraft možná. Protože ne. Co? Oh shit. A to by byl nejhorší démon. No právě, tyjo. Jestli, no, kámo, protože on dělá podobný zvuky, že jo, Pepa Minecraft. Bacha, bacha, bacha. Svít. Tam se svítí. Jak to? Co? Tam se svítí nahoře. Jo, to jsem říkal. Jak to, kluci? Pojď, vidíme na cestu. Máme samozřejmě reflekční vestu tady, jak vidíte. Přesně tak, všechny. Máme, protože to jakože to opuzuje duchy. A se můžeme dobře identifikovat v té tmě, když tak. A nespleteme se s nějakou duší entitou, samozřejmě. Yes. O, to co se bylo? Co? To bylo tam mě. Co? Co? To se rušlo? Rušlo se to. Počkej, co? Halo, je tady někdo? Ale my nechceme žádný problém, přicházíme v míru. My jsme ještě ani uvnitř. Kamo, já jsem důl zabiju už teďka. Kamo, jak to? Moši, tady nemáme respawn, tohle není jak hra. Já musím, počkej, já se jdu podívat tady tudy. Kamo, čum na ty, jak tam lítají. Ty démoni mouchy, to jsou démoni mouchy. Cože? Démoni mouchy, kamo. Mám pavorci, kde je? Ty brjo. Je jich tam strašně moc. Počkej, tady je balkon. Moši, něco! Co? Kámo, nějaké oblečení. Pojď, sorry. Cože? A držíte to, Petr. Ben, tady nebudeme, tady je to moc malý. Otevřený okno! Oh shit, no tak jako... Jak by to někdo byl? No počkej, ale proč by to ně... No právě, a tam pafurt svítí, kámo. A co to je? Máte klíčky, co tady stojí? Dívejte. Zase ty klíčky? Jo, to ví takhle. Tak já vstávám, opomaží pravdě. Připravte všechno, jo? 3, 2, okay. 1. Jsme ready, borci. Teď. Potichu. Co to je, sakra, proč to je? Ty? Proč to je, sakra? Co to je? To je duch. Jakoby něco se spálil. To je duch. Jakoby něco to fakt bylo spálený, jo? To je duše ducha, že jo? Hala, dívejte. Kámo, tady to je. Kámo, proti lidskosti. Ano. Oni hráli. Co to sakra? To je? Hele, dívej, strašně creepy. Tohle. A tak to je jasný důkaz, kámo. To je jasný důkaz. To je jako ten nějaký zvolený duch. A asi yes. Jo. Kámo. Možná se přefetoval. Nebo něco takového. Možná se něco stalo. Ještě to je strašně ve dělborci. Hrozně. To je čo? Většinou je zima. Ano, duch je buď většinou extrémně chladný, anebo extrémně tak. Co? Já jsem něco viděl. Co to sakra bylo? Co je? Já nevím, jako by něco viděl. To je jedno. To je asi jedno. Je chytrý se teďka rozdělit? Hele, tak jakože zatím půjdeme asi spolu, počkej. Okay. Počkej, potichu. Co? Co? Co je? To fakt smrtí, kámo. To hodně jsme. Co to děje? Co kde, dede? Tady jsem slyšel jako by něco spadlo. Ne. Jak nějaký nádobí, btf? To je koupelna asi. Co? Počkej, kde je Igor? Igor, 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 Igor
Tak počkej, počkej. Já to dělal tady evidence. Já to dělal tady změř, počkej. Já jsem dělal take the L. Take the L. Počkat, take the L. Tohle už si proplatí, kámo. Já jsem se nemohl vůbec udržet. Tak počkej. Já jsem nemohl nic já, prostě. Počkej, já to tady změřím. Změř to. Možná je ve skříni. Mě normálně se... Kolik je metr? Teplota. Hele, nic moc. Ani to jako ne, ne to, nějak nehouká, nebo tak. Odjel, proto jak a jsem spadl, že jo? A odjel, jakože nějakým podle autem? No ne, jakože mě pustil, že jo? Asi. Tak pojď. Fuck. Já nevím. Ale pojď ti pánu. Kámo, já jsem prostě nemohl se vůbec hýbat, já jsem... Já jsem to viděl, kámo, ty jsi byl strašně creepy, i když jako zendal si to fakt dobře. Takže podle mě máme první evidence, je to Fortnite duch na 100%. Fortnite duch. OK, což je bad, protože Fortnite je prostě cringe. Tak tam je hodně duchu. Toxic možná, takže je toxic? Tam je hodně duchu z prdele, kámo. Tam je hodně duchu, který ale nepotřebuje. Takže je toxic asi. Možná. Jo, to je dost možný, takže to je prostě taková jako... Kámo. Protože i ten smrt teďka, že jo? Tak dám v realitě, to nebude on, že jo? Tam, tak to bude. On je s náma. Jsi živej? No, já jsem s váma. Nejsi štuch? Nejseš, ty jsi toxic. Ale to by taky občas. Jo, true. Tak nic. Aho, sakra. Máte ještě něco dalšího tady? Tady počkej, musíme to nějak analyzovat. Tady počkej. WTF, já jsem sněl a ani nechci, kámo. Ty jsi teďka, počkej, to jsi nechtěl. Já jsem nechtěl. Co to kurva fuck? Ale já jsem what the fuck? Tady je, že jo, toto? Já jsem říkal, že je to tak, počkej. Já to nějaký... Kamo, já jsem nemůžu vás. Počkej, tyko. Takže to je nějaký Hulibrk? Hulibrk z Fortniteu. Fortnite a smrad. A je toxic jako svině. Jo, proto to je spálený hulo. Ano. No, kámo, jo, kámo. Ty jsi frajer, ty jsi úplně... Kamo, to je Fortnite zhulený duch. Tím pádem máme na výběr, buď jako... No. Nevím, to buď si... Buď Snoop Dogga, co hraje Fortnite. Ano. A nebo Fortnite, co hraje Snoop Dogga. Ne, kámo, zase. What the fuck, zase. Hele, kámo, tebe to... Hej, přivážo, mě ještě mohou přivážit, dělej. Ne, přivážo, zatím ne. Přivážo, zatím ne, zatím ne. Počkej, kříž. Kámo, to není dobrý. A jak to, že není? Ale zatím je rovně. No počkej lidi, ale já jsem jen nechtěl říct. Ten jsou kostky. Co? I love you. Ten duch nás miluje. A dívejte, tady je 663. 6, 6. Jo, tak to je asi v pohodě. Ale počkej to lidi, já jsem jenom chtěl říct, že tady je takhle Mickey. A jo. Já mám teď kameru. To je nějaký úplně... Já teď kameru. Jo. Já to teď všechno. Počkej, co? Dělej nějaký zvuk. Tady je pocit, takže asi pospod stala. Co? Co to bylo? Jakoby slyšel. Jako nějaký vrzání židle. Hej, borci, sakra! Počkej. Já to tady ještě pro jistotu jenom změřím, jo? Hej, já mám fakt takový nutkání, prostě to furt tady. Ale tady jsem zase kámo. Zase, kámo. Ježiš, ty taky. Kámo, tam se tepovo. Co se stalo? Co se dělat? Kostky, tu jsou už dvě. Kámo, dívej. Kámo. Tam původně bylo, tam bylo původně 663. Pak tam bylo 666. A teď je tam 420. Což je čas na hulo. Znám zů... A jo. Takže na 100%, je to jasné. Takže ti pár mám asi jasné. A 666, jo, takže to byl i duch. No počkej, a tam bylo 662. No tak ti pár asi nepotřebuji nic jiného zkusit, no počkej. Já tady ještě pojistil tu na 100%. V kubale jste byli? Jo. Co? No. Krev. To si děláš srandu. Která vypadá jak marmeládový čem? To si děláš srandu. Tak to je nejlepší. Tak to je jasné. Ježiště. Co jsem? Pojďte se dělat takový. Ataku! No,
Yeah.